Michale, Ano, Marku, tady jsi. Co tu čau, děláš? ale dělám nám snídaní. A co tě zbudilo, jako, že tak vstáváš? No, tu kokrohal tady kohout. Vůbec tak Já jsem zas... slyšel, no ten soused, no, on si prekupoval to, kohouta. To je divný člověk. Je. Tak běž klidně Já si spát. půjdu lehnout teda ještě. Dobrou. Dobře, dobrou. Michale? Michale? Kde je? No Marku, co A. je? Čau. Čau. No, Dívej, víš, co mi napadlo? co? Postavili tady novou restauraci, nějakou čínskou, speciální, tak nechce se tam jít podívat? Jo? Můžem. Tak pojďme. Ty čicháš tak dobře. Je, dobrý den! Pane, Dobrý. chcete taky zkusit mého snifra? Ne, ne, ne. Prosím. Ne, Prosím. Tak to možná nebyl kohout. Dobrý den, dobrý den, co Dobrý vy jste den. si dala, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co tu máte? Psí maso, Co my tu máme? kočičí maso a Mr. Chong. To je tam špatně napsané, tak kuřecí. Tak já bych Tak co byste si dal dala? Mr. Chong bych prosil. Jo, Mr. Chong, a vy pane, co byste si dala? Já si taky dám toho Mr. Chonga. To je dobré, to doporučuji, tak počkejte. Jo. Jo, Marku, jo. jdem pryč. Panové, kapte slib, panové. Staňte! Zastaň to, rychle, pojď rychle, pojď radši. Prosím, Iš, prosím! ty vole, mlátí s dveřma. No, co bylo jako něco, no. No, tam už v životě nejdu. Co ani já ne. Ach jo, ale počkej. Víš, co mi napadlo? Co? Víš, že jsme byli zavření v Alcatrazu. No, o tom mi ani nepovídej. No jako, ani já o tom moc nechci mluvit, ale mám tam pořád mého bratrance. Ježíš, ten pomatený blázen. Kolikrát ti mám říkat, že to není pomatený blázen, je to prostě můj bratranec. Čuk, Ty prosím vole. vás, panové, prosím vás. Ty posral. Co chceš? Panové, zdravím, panové, vy jste si zapomněli včera jídlo, dobré, panové, podívejte, polévka, zdravá, pak salát, dobrý, masinko musí být a něco na zapití, panové, vždycky nakupovat u nás, dobré, naschle. Jo, vypadni. A Kámo, můžeme tak to ti prosím tě fakt hodit rád ten nebudu. salát a to kuře. Jo, tady máš salát kuře, jako, to fakt rád nebudu, pojďme to vyhodit někam. Já si to nechám. Vždycky se tak to si může přijde. hodit. No jako jo, třeba jo. Tak co? Co říká ten plán? No, dobře, ale... První mi řekni, jak se jmenuje ten pomatený blázen. No, to jeho jméno je také zvláštní. Jaké je jeho jméno? Kišihněv, druhý pobožný. Prosím. Kišihněv, druhý pobožný. Tak... To je zajímavé jméno. No úplně normální jako. Tak jdem pro něho? Jo. Tak dá. Už jdeme docela dlouho. No, ale už jsme tam měli za pár minut tak být. Ach, jo. Tady má Moc se netěším, až to zase uvidím. Už by mohlo zapadnout. Už jsme tam mohli být.
Doufám, že už tam bude. No, nevím, jestli doufám, že už tam bude. A jsme tady. Jejda. Teďka je najít tu kanalizaci. Bylo to pod vodou, to vím. Ptal se mě Počkej, totiž, já jestli tady mám umím na plavat. mapě. Já to mám na mapě. Pojď za mnou. Bacha na strážce. Tady je. Tak pojďme. Ty vole. Tady to pláchne. Já si asi radši zacpu. Já si taky. A kde je bratranec? To nevím. Tady ne. Tamhle, Jo? to by měl být. Ale on tu není. Který je? A tady měl postel. Ježíš, kde je? Tak zkusme tady chvilku počkat, třeba přijde. Dobře. Michale, myslíš, že dojde ještě dneska? To fakt nevím, mi Čekáme už všechno docela trvá dlouho. No, ale já ho vidím. Kišiněve. Ahoj kamarádi. Ahoj. Čau, bratranče, Kišiněve. čau. Ahoj Michale. Kišiněve. Kde No. máš postel? Já spím na tom dortu. To je hodně pohodlné. A kam jsi ji dal? Já jsem ji vyhodil. Kam? Však žiješ v kanalizaci. No do kanalizace. A pak jsem ji snědl. Kišiněve, No. my tě nemáme osvobodit. A proč? No, takhle tobě se tady chce žít. Já. No, dobře, a kde jsou strážníci? Nejsou. Aha, a provedeš nás vězením? Tak já. Tak jdeme. Umíte líst po žebříku? Jo? Jo, Tak já. Michale, jdi. Tak pojďte kamarádi. Pojď do smrti u Trencole. Děkuji. Proto jdeš jako druhý. Ach jo. Tak teďka musíš tady. Michale, jdi. Tady kladu jídlo. No. No, a co je tady dál? To kradené jídlo. Vidíš? Vezmeš a uděláš mňam mňam mňam. To je Dobře, výborné jídelko. jo. Lepší jak moje postel. Můžeme jít dál. Dobře. Jdeme. Toto je hlavní část vězení. Dobře. Tady jsou špatní kluci. Proto tady nejsou. Ticho, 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 tam je strážce. Čiš, To je můj kamarád. Ty vole, pojď. Co slyší? Ahoj. Co to děláš? Kdo jsi? Ahoj. Co jsi? Co to je? Utěk! Ty hajzle, jak se tady dostal? Tak Michal, jdeš, utíkej. chlapče. Pojď se schovat, rychle. Hoši, pomoc. Do kanálu. Pojď sem! Myslíš, že mi utečeš? Ano. Kurva, Kišiněv se kam to vrátí. skočili? Fuj, tam už jsou kanalizace. Dostat, chudáci. co se mu Doufám, že ho nechytli. Doufám, že ho nechytli. Kamarádi, on mě A. nechytla. Kišiněve, neříkal, že Já to je jsem tvůj blbý. kamarád? A že tady Je to můj nejsou kamarád. strážní? My hrajeme na hoňku. Aha.
Kišiněv, A něco jsem našel. Nevím, co to je. to je dalekohled. To není dalekohled. Já nevím, ale chutná to dobře. Jak jako Je- chutná? Proč mi dal No, cigaretu? chutná. Jemu zdá daleko, a mě zadal cigaretu? Ne, mám Asi, cigaretu. já nevím, co to je. Fuj. Já jsem dostal od něho cigaretu. Kišiněve. Na co chcete dělat, haši? Já nekouřím Kišiněve. Ani já ne. No víc pro mě. No a co chcete dělat? Zpátky do vězení, ne? Chcem to tady prozkoumat. Tak jo. Ale ať nás hlavně tentokrát si nehraj. nechytí. Nehraj Ale si to je s ním. můj kamarád, prosím tě, my hrajeme na hoňku. No Užij já si teď nechci. druhý za ním. Ne, já jdu před. Kišiněve. No, tak. Nestěžuj si. Kamarádi, pšit. Tvoj Michal to byl, ale jsme lidi taky docela trenky. Hej, co vy tady děláte? Co tady děláš? Ne, ne kamaráde, však my se máme rádi. No, tak. Ale chycen. Čuráček jeden. Michale. Co je teď s Udělal. Kišiněvem? Jdem se tam podívat. Jo. OK, tak drž se za mnou. Já taky rachu ty dveře. Nevím. Co jsi zmyslel? Budeš tady jenom tak utíkat? No Ale že počkej, jsme ty tady kamarádi. černáš. Já s tebou? Pojďme dolů. Božáku, podívej se na sebe. Dosa Však ty máš jsi ten černej. dvouciferné číslo. Jo, já jsem černej. Ty s tady v No. životě nejdeš. Če. Tak jo. Srat. Co tady nebylo? Jestli to tady bylo nebo ne? Nepamatuju si. Co to je? A co? Oh, co to je? Co? No, fuj. Jako co tady, musíme se vrátit zpátky do kanalizace. Pojď sem, Michale. Michale. Myslíš, že ta cela, ve které mě osvobodil Kišněv, bude furt otevřená? No doufám, ty jsi byl hned to, ne? Jo. Pojďme. Zavřu radši. To je ten Pojďme Kišněv rychle. mechanismus. No. Počkej, Ano. tady to nebylo, ne? Ne. Kam to vede? Naposledy, když mi Kyšně ukazoval plánek, tak tam bylo jenom cesta do toho do kanalizace. No. Kam to asi vede? To by mě taky zajímalo. Cesta dlouhá. Kde tu jsme? Tady je nějaký sem. Jdeme. Počkej, tady právě tam v té místo. Počkej. Tak tam ti nejdu. Je? Halo, pane, Nosej! Marku, zde. Vypadáš hlavně. Michale, já se Ne. vrátím. Voníš. Hezky. Jak milá. Musím to nějak. Musím to nějak Hladný. vymyslet. Pomoc, Jsi plátný chlapci. pomoc.
Marku, Vypadáš Au. luxusně. myslíš na mě? Já si jenom trošku šáhnu. Marku, Marku! Ukáž. Je to tady furt otevřené. Teď musím najít strážného. Počkat, není tohle ta celá. Marku! Pomoc! Marku! To je úplný blázen. To je úplný blázen. Marku, vydrž chvíli. Ty berany. Pomoc, Já si na trošku. pomoc. Tam se nedostanu. Musím uplatit toho strážného. Musím někoho najít. Tak co ty? Chceš dostat? Můžeš sem ještě lozit? Strážný. Co se tady děje? Pane Kdo jste strážný, vy? Já si vás myslím pamatuju, ne? Já bych potřeboval jednu maličkost. No jakou? Počkejte, pane. Hele. Za toto se domluvíme snad, ne? Taková lahoda. Dneska jsem ještě nejedl. No, vidíte. Asi se zrovna dívat nebudu. Potřeboval bych ale Co vy vaši jste chtěl? schopnost. Jděte Jakou? za mnou. Můj kamarád. Kdybyste byl laskav a otevřel tyto dveře. No, já vás tady nechám a jakože jsem nic Tady jsou ještě další. radši. No však to si poraďte s klíčem. Dobře. Marku! Marku! Počkej. Pomoz mi. Pojď. Děkuju. A... Pojď. Jdeme rychle. A co Kišiněv? Kišiněv. Počkej. Pojď za mnou. Ukradnem toto. Jdu se podívat, jestli je čistý A vzduch. otevřeme. Nikdo tam není. Pojď rychle, Kišiněve. Kišiněve, Co? pojď. Ale ne, mně se líbí ten záchod, to Hej, nemám co rád. tady děláte? Hele, Rychle, debile, pojď za mnou, pojď za Co tady mnou. děláte? Hej, vraťte se sem! Já ho odlákám. Hej, ty hajzl. Au, au, au. Pojďme hoši. Já ho zbiju. Vrať se Já ho sem! dám. Tak, Ajka mi všechny tvoje věci. Jdeš. Pojď. Musíme všechny tvoje počkat věci. na Michala. Kišiněve. Tak já si jdu zaplavat. A počkej, já se musím ještě napít. Kišiněve. To je tak strašně dobrá voda, měl bys to zkusit. Ne. Už jsem tady. Něco jsem získal. Pojď. Je, kamaráde. Michale, pojďme. Michale, musíme Však jít. to není Michal, to je ten strážník. No tak. Musíme jít. A kam to jdeme? To uvidíš, Kišiněve. Ale já to chci slyšet, nejenom vidět. Sedejte a jedem. Musíme jet. Rychle. Už tam budem. Už jsme to Jo, měli být. už A, jsme to. už vidím náš barák. Už tam budem. Pojď, Kišiněve. Počkej, Počkejte, tady bydlíte? toho mi nechte. Jo. Počkej, to znám od někud. Já tady znám někoho, tady mám kamaráda. Jo. Ano, Tak. A Máš- kde bydlí tvůj kamarád? tento barák myslím. Ty vole, že jsem se vůbec ptal. Dobrý Ahoj! Čau! Kamaráde! Jdeme do baráku. Ahoj! Kišiněve, Já jdem do baráku. jsem byl v kanalizaci, ta byla super. Já jsem tam pil i vodu, ve které jsem plaval.
Ty, já bych chtěl být ty. A na to až jsem moc starý. Ježíš, že já jsem se vůbec ptal, kde je ten kamarád. Čoky čok. Ty vole. On Když neumí nevím, co je. Čoky. Ahoj, ahoj, ahoj. Jak to byste poznali mého kamaráda? No, No, my ho dobře. známe, ale tak jako. To je jedno. Tady je. A, Jo, To je kamaráde, Kišiněv první nepobožný. Dobře. dobře. co A chcete? No, Oni chcou, ať tě provedeš po jejich baráku. Baráček, takže No, tady můžete vidět mou nádhernou hnědou postel. Nevím, proč je hnědá. Ty vole, tady to páchne jak v No. těch kanalizacích. tady to musíme- voní líp jako u mě doma. Počkej, já musím ty pavučiny. Dobrý, můžeme jít A dolů. co je toto? Fuj, kam to páchne ta Můj postel. sklep, ježiš. Je, Ty vole, co tam je? pojďte sem. to je nádherný. Vítejte v mém Oj. sklepě. Oj. Je tu ještě jedna místnost, ale ta je pouze pro Co? privátní účastníky. Jedna! Jo, s tím úplně souhlasím. Marku, S pojďme tím pryč. úplně souhlasím. Počkej, Ne, Prosím, nemůžete jít pryč, nemůžete. Prosím, ne! Ha, Ne. tam se nedostaneš. Já mám hlad. Nebo jdem pryč, slepice! jdem pryč. Zdrej. Kouří ty Michale. slepice! Já ti něco dám. Ne, blbě. Tady máš něco na kouření. Michale, ta pavučina. Jo, Ah, jdeme. jdeme rychle. Kamarádi, neutíkejte. Michale, Chceme údolí! budeme se muset přestěhovat.